To už jste všichni poznali, který to jsou. Minulý rok Rasel Kaima měla největší ohňostroj, který se zapsal do Guinnessovy knihy rekordů. Jako největší v podstatě firework, jako největší ohňostroj. A my věříme, že stejný zápis se podaří letos s 12-minutovým ohňostrojem, který bude vlastně nad ostrovem. Never, so
Easy. We have it hot as easy. Oh, baby, when we get wrong. Me gusta siempre tu lado, me gusta lo mejor, me gusta. I don't care if you're here tonight.